Nazdar lidi, je tu nové video na tomto kanále a dnešní video bude velice speciální, protože tady máme i speciální hosty a to je Veruš společně s Sandy z kanálu Veruš. Veruš? Prostě, tak se to jmenuje. Veruš? Ahoj. No. A jsem moc ráda, že jsme se konečně dostali k tomu natočit společně video, protože máme skvělou příležitost, jsme na psím táboře v Trhové Kamenici a řekli jsme si, že bychom pro vás mohli natočit nějaký video. A pokud bude někoho zajímat, tak u Veruš na kanále vyjde určitě taky video. Budou to úkoly, kdy budou mezi sebou soutěžit Zuzka a Sandy. Pokud se vám video bude líbit, tak dejte like a odkazy na Veruš budete mít v popisku videa. Co je dneska naše téma na video? Budeme natáčet Kdo by spíš s otázkama, které jste napsali na Instagram. Ano. Vlastně tady Evči jste psali na Instagram. Ano, já jsem vám dala zase tu možnost kolonku otázky a tam jste nám mohli psát, kdo by spíš něco udělal. Takže Zuzka, takže Sandy, ale psali jste tam něco i na mě a na Veruš. Tak jo, máme tady i papírky, kde máme vždycky jména. Tady třeba Evča, tady Veruš, Zuzu, tak. Sandy. A jdeme teda asi na to. Tak, jako první otázku tady máme, kdo by spíš skočil do vody. Já si myslím, že máme jasně Sandy, protože jo. Zuzka úplně moc vodu jako nemusí, ale jako ráda se v ní brodí, ale vím, že Sandy je vodomil, takže jo, já to určitě... Je strašný vodomil. Já si myslím, že určitě teda Sandy. Jako ona taky do té vody nějak moc neskáče, ale jako kdo by už spíš, tak jako asi pak bude ta Sandy. No jasně, asi protože Zuzka je taková, no. Takový malinký pojistek, proč by se močil tak moc, že jo. Jako další otázka je, kdo by spíš sežral, no, prostě psí Výkal, psí výkal. Psí výkal. Ne, myslím, že Sandy. Já nevím, jako Sandy nikdy prostě. Zuzka taky nikdy ne. No tak asi nikdo. Já tak si, jako musíme dát jako kdo jako, já vím, ale Zuzka nežere prostě. Tak jako když už tak možná fakt Sandy, protože Sandy... Sandy je prostě magor, tam to aj udělal. Jako jo, no, ale... Ona se válí v mrtvých rybách a tak, takže jako, by to nebyl problém. No nevím, myslím, že by to spíš udělal Sandy, ale... Sandy. Jako spíš, asi nikdo, ale kdo spíš, tak... Sandy. Tak jako další otázka je tady, kdo by spíš utekl za zvěří? 100%. Jakoby Zuzka utekla možná tak jednou, ale ono jí to vůbec třeba nezajímá, jsou úplně třeba strny a takhle jedno a myslím, že spíš teda Sandy. Sandy určitě ta utíká za zvěří, jakože je furt a je to náš velký problém, takže určitě jo. Takže teda Sandy. Tak, jako další je tady, kdo by spíš snědl brokolici? Já si myslím, že Zuzka, protože Zuzka žere všechno a je to popelnice. Sandy je taky popelnice, takže možná obě dvě bych řekla. Asi obě dvě, no, protože Zuzka fakt jako žere všechno a hlavně když jako má ten pocit nebo ví, že je to prostě lidský jídlo, tak to žere ještě tak stokrát víc jako schutí, jo, než kdyby to bylo jako psí jídlo, takže... Úplně to stejný, asi jo. Si myslím, že teda obě, ale jako tak za sebe asi každá víme, kdo je jaká, ale teda asi za nás obě, takže... Prostě, takže další otázku tady máme, kdo by spíš sežral nějaký jídlo ze stolu? Za mě je 100% Sandy. Já dávám Zuzku, protože Zuzka to už několikrát udělala. Sandy to taky už několikrát udělala, bohužel. Takže asi zase obě, ale prostě nevím, no. To, že to už udělala, tak mě utvrzuje v tom, že by to spíš udělala, ale jestli to udělali obě, tak... Udělali to obě, no. Asi obě, no. Další otázka je, kdo by spíš sežral jídlo té druhé? A za mě určitě Sandy. Já si taky myslím, že Sandy, protože Zuzka to všem nechá hračky, všem nechá prostě jídlo, jako já ji proto tady musím nechávat najíst klidu, protože prostě ona by to jako všem nechala prostě, takže já si myslím, že Sandy spíš. Určitě Sandy, protože ta permanentně všem všechno bere, i hračky, jídlo, vodu. A třeba když máme vodu, tak ona spíš, když má svoji misku a misku někoho cizího, tak vždycky jde do té cizí prostě. No, takže teda z vlastního nic. Mm-hmm. Sandy. Kdo by se spíš hlídal svého člověka, kdyby ho třeba někdo napadnul? Ty jo. Já si myslím, že to je každý pes, protože prostě... No, to nevím. Já si to jakoby... Myslím, že to, ale... Nevím, jako, já bych já dala si obě. Já myslím, že spíš Zuzka. Jako neznám ju, ale myslím si to, protože Sandy je taková, že my třeba děláme obrany, začínáme s obranama, ale... Dobře, prostě, já měním odpověď. Kdyby se opravdu něco stalo, tak jako určitě asi
ona by utekla prostě, ona se v takovýchhle situacích spíš bojí. Jako asi jo, no, protože Zuzka se jako docela o mě bojí, ona mě furt hlídá se jako, takže asi možná i ta Zuzka, no, ale jako ne, asi, že by někoho šla prostě cíleně pokousat, aby mě něco neudělal, to jako by se asi bála, ale asi jo, asi možná i Zuzka. Se neby utekla prostě dřív jak já, asi. Takže teďka tady máme otázku na nás, a sice se netýká psu, ale nekomentuj to. Kdo by spíš snědl celý citron? Jakože, já nevím, asi kdyby mě do toho někdo nutil, tak asi klidně, jakože, ale trvalo tak by mi jako to taky dlouho, asi, jo. Ale třeba když jsem byla malá, tak já jsem prostě, vlastně jak byly takový ty perlivý vody, když vám třeba donesli v restauraci, tak jsem z toho vyjídala ty citrony prostě, ale nevím, jestli bych to udělala i teďka, to jako asi. Tak, tak dobře, asi dáme ne, asi veruš, ale jakože, jako asi spíš teda, když to jedla jako malá, a teda ale dobře. Ale dobrovolně bych to už neudělala. Ale jako, já bych to klidně asi udělala, ale spíš teda možná ty jako, ale nebo máš k tomu větší pravděpodobnost. Ale jako, asi by mi to nějak sklony. Jo, ale asi by mi to nějak extra nevadilo. Potom tady máme zase otázku na psy, a to kdo by spíš odešel s cizím člověkem. 100% ne, Sandy. Zuzka určitě ne, ta je hodně na mě fixovaná. Bojí se jakoby, ne že by se bála cizích lidí, ale prostě asi by s nikým neodešla, možná jenom prostě koho zná, ale tak říkáme s cizím, takže já si myslím, že teda spíš Sandy. Sandy je prostě zaprodaná, ta by odešla s každým, kdo měl prostě v kapsi pamosek, takže určitě. Jako jo, no. Bohužel to tak je. Tak další otázka je tu zase na nás, a to je, kdo by spíš šel do Československo má talent? Tyjo, jako, já ne. Já si myslím, že trochu víc já, protože na mě to podle mě trochu víc pase, protože jako mě, prostě já jsem už toho hodně jako dělala před lidma, nevadí mi to nějak. A jako, když jsem byla malá, tak jsem o tom i trochu přemýšlela, že tyjo, jestli já nepůjdu jednou tam třeba zaspívat, nebo taky něco. A prostě jsem si myslela, že jednou půjdu do Československa má talent, takže jako nevím, jestli bych to fakt udělala, ale teda asi spíš si myslím, že já, no. Já bych asi jako, když jen tolik lidí, tak já bych asi nezvládla být prostě před tolika tí lidma, co tam dělat, takže asi nevím. No. A hlavně nevím, jako s čím jsem šla prostě. No, já si teda myslím, že to spíš pasuje na mě. Tak, další otázka je tu, kdo by vydržel celý den sám bez paničky? A to já asi hnedka vím. Sice vím, že to teďka nepasuje na to, že je na mě Zuzka vázaná, ale Zuzce nedělá problém být doma, že jo, Sandy, jasně. Takže já asi bych dala Zuzku, protože Zuzka jako neštěká nějak přehnaně, je úplně v pohodě a vlastně ráda, že může spát. Ona vlastně celou dobu jako prospí, když nejsem doma, takže já si myslím, že to spíš pasuje na Zuzku. Já jsem zase říkala, že Sandy prostě by odešla s každým a prostě není úplně na mě prostě vázaná, tak jako Zuzka. Ale zase by nevydržela prostě být sama asi, protože jako chtěla by tam prostě nějakou společnost, no. Jasně, no, no, takže když jakoby už tak společnost někoho jiného, nemusela bych to být asi nutně já, no. No, ale já myslím, že spíš na tu Zuzku to teda pasuje. Kdo by spíš srazil pánička, jakože srazil zemi? Já si myslím prostě, že obě, takže protože asi jako Sandy porazí prostě třeba tebe, když na tebe skáče jako láskou, nebo já nevím, ale no. Zuzka to dělá tak, že třeba ona někdy hodně mete, ona se to nezdá, jo, když má malinký nožičky, jo, nebo krátký, ale prostě někdy fakt metelí. A prostě ona to někdy nevytočí, přímo narazí do mě, do mých nohou a já jsem v tu chvíli na zemi rovnou, takže jakoby vím i, co Zuzka dokáže, jo. Sandy taky, ona třeba nemá úplně nejlepší přivolávačku a její nejoblíbenější povel je právě, že skok do náruče. Takže někdy, když ho potřebuji fakt jako od někač přivolat, teď to zní jako hodně divně, ale prostě taky ukáže, ať skočí do náruče a ona plnou rychlostí prostě a tak ho srazí k zemi, jo. Někdy to ustojím, někdy ne, takže no, takže asi takže jako tak obě, ale jde jako o situaci asi. Ano, tak. Tak a jako další otázku tady máme, kdo je víc fotogenický? Tak, máme teda obě dvě s Verčou Zuzku. Určitě. A já si myslím, že teda Zuzka, protože hlavně píše mi to hodně z vás, takže já jsem tomu dřív nevěřila, ale už tomu začínám trochu věřit, protože když vidíš to Sandy, tak už tomu věří. Takže jakoby začínám už tomu věřit a jakoby Zuzka musí mít na to náladu, na to focení, ale jinak jako fakt
se jako ráda fotí a že baví. Sledujte její jako... Instagram. Jo, děkujeme. Samozřejmě. Takže tady máte Zuzu a já a tady máte Verči Instagram. Určitě nás sledujte na Instagramu, přidáváme tam spoustu zajímavých fotek, postů, storíček. A i z tábora. Ano, přesně, i z tábora. A takže určitě se vyplatí sledovat, takže taková propagace tady našich Instagramů. Sandy prostě fotogenická moc není, ona buď ztrácí uši, nebo prostě to je taky zabírá, náš problém, zabírá no. oči, a nebo se kouká úplně někam do blba, no, takže... a nebo taky já neumím fotit. Takže... Jasně, no, takže, takže asi spíš ta zůst. No a jsme na konci videa, my doufáme, že se vám video líbilo, že jsme vás i tady s těmahle komediantkama pobavili, hlavně s touhle. A pokud se vám video teda líbilo, určitě tady zanechejte palec nahoru, moc nás tím podpoříte. Podpořte určitě samozřejmě i Verču, protože doufejme, že se zase vrátí víc k natáčení. Určitě tam vyjde to video s náma, takže běžte ho podpořit taky. Sledujte nás teda na Instagramu, že jo Sandy, takže ty máte všechny v popisku odkazy na nás a my se na vás budeme těšit. U dalšího videa, bohužel, bez Verči a Sandy. Vlastně další video můžete brát jako to video, který bude na mým kanále, přesně. Takže pokud se to ještě neviděli teďka, tak se na něho běžte kouknout. Určitě, takže jestli to zvládneme vydat ve stejný čas, tak vám ho dám taky do popisku videa, jo? Takže Evi, nezapomeň to tam dát. Tak jo, mějte se moc hezky, děkujeme za zhlédnutí a zatím ahoj. Teda pac a pusu.